Ahoj, já jsem vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na novej desítkový kolektorský tank, který si dal získat z Vánočního ventu a to na koncept B. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsockety Touchgear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky skvěle využijete pro spocené prsty při hraní a popsockety zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení, rovněž se dá použít jako stojánek na telefon touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Vy z vás, co chodíte na streamy, nebo jste třeba viděli ze záznamu, ten dlouhý 6 hodinový stream, kde jsem tady ten tank claimnul, tak už o tom tanku pravděpodobně něco víte, pravděpodobně taky už, tu už bude neúplně úplně malý množství lidí, který ten tank sami vlastní, podle toho, co píšete na streamech do chatu a co mi chodí do zpráv a a atd. atd. A dneska se podíváme detailně právě na koncepta 1b. Povolal se mi s ním jedna pěkná hra, jakože jako pěkná koloba, nádherná ukázka toho tanku. Já jsem právě s tím vedem čekal na nějakou pěknou bitvu, která se mi povede, protože jsem si nechtěl zase počovat replay od někoho jiného. Takže teda jsem to spáchal takhle a pobavíme se teda o konceptovi. Získat se teda dá ze sněžítek, buď nazbíráním deseti sněžítek, respektive otevřením, a nebo s jednoprocentní dropčencí vám může padnout rovnou. Uh, tady je to někde, tady toto to? vypsáno. Tady, tady to bude. Koncept uh, 1b, jednoprocentní dropčenc. To znamená, že dropnout koncepta přímo ze sněžítka je skoro nereální, uh, ovšem jsou tady dva lidi, o kterém vím, že se to povedlo, uh, teda jenom jeden, teda dva pantofle, který mu padl z desátého sněžítka jakoby jeden koncept a druhý koncept a pak na Líbu v vánoční otvírací účet, kde mu padla z free bedničky Snowgloba a ze Snowgloby koncept. Takže gratulujeme. Ten tank je teda pak jako pokud nemáte brutální neskutečné štěstí, tak je velmi drahý ho získat. Na druhou stranu, pokud ho získáte, tak získáte prostě ultra meta tank. A zase, já to prostě já to říkám skor, se skoro každým novým tankem ale opět jednu z nejlepších desítek ve hře. Uh, Koluje tady po komunitě názor, že je ten tank docela broken. Já s tím souhlasím, ale vysvětlím to moje ale. Uh, tenhle ten tank souhlasím s tím, že, že je broken, ale situačně. Mm, je to podobně jako třeba VK 90 uh, Pčko když prostě postavíte do sidescrapu a nebo do halldownu a prostě nemáte ten tank, prostě nemáte pene na tom tanku, tak s tím VKčkem taky vůbec nic neuděláte. A já si myslím, že to úplně stejně funguje s tím konceptem, protože vy když se postavíte prostě do Haldownu, tak... Máte 10 stupňů de deprese a jste nízký mimochodem. Když se postavíte do Haldownu, tak... Ta nejde probít, jakože. Jsou tady jsou tady milimetry, jsou tady prostě pixely, kam teoreticky by se to dalo trefit, ale pokud hrajete správně koncepta v Haldownu, tak jste úplně safe. Pokud koncept nestojí úplně v Haldownu a je mu vidět třeba takhle trošku střecha, nebo vršek věže, tak tady je taková nauhlovaná ploška, případně tady vzadu kopulka, která je ale hodně vzadu a stačí jako když trošičku hrajete přes tu depresi a tu kopulku máte skrytou v podstatě úplně. Uh, pokud si koupíte legendárku za 3000 goldů, která vám uh, respektive nabídne sám oferka uh, po nějaké bitvě s tím konceptem, tak uh, můžete si koupit totem, nevím jak, jak se to jmenuje. Přímo ta legendárka, okřídlený hrom, uh, já tomu říkám totem, i tomu tanku říkám totem. Takže, každopádně tady nad tím mantletem jsou peříčka a ty peříčka jakoby zakrejou docela ten weak spot, takže ono reálně, když lidi neví, že tady ta kopulka je, tak jako nevím, jestli je úplně v pořádku to, že vám legendárka v podstatě takhle jako by spot. weakspot. Uh, samozřejmě, nebude to fungovat vždycky, ale napadlo mě to mohl by to být teoretický problém. Uh, takže věž úplně skvělá, v uh, čem už není skvělá, tak samozřejmě boky, tam je 110 mm. Ta věž je hrozně dlouhá, takže musí asi dát hrozný pozor na to, ať neuděláte prostě třeba takhle. Protože pak tady uvolníte hrozně v obrovský. Uh, v obrovský place, kam, kam vás můžou animáci střílet. Uh, tak můžete třeba přečuhat zpoza nějakého baráku, jo? I fakt je potřeba si na to dát pozor. Podobně jako třeba s tímhletím AMXem, uh, tak je potřeba s tím konceptem hrát prostě furt čelně. Furt musíte k animákům stát úplně co nejvíc na kolmo. Jak věž, uh, tak korbu. Ta korba má taky armor, neže ne? Uh, van je samozřejmě weak spot, ale vrchní pád má 155 pod pěkným úhlem, takže tady řekněme 280 až 300, záleží na úhlu a konceptem se také dá side Máte široký pásy, boky 90 mm, takže můžete po nějakém třeba, já nevím, takovýmhle úhlem úplně, že úplně pohodlně side ještě maličko přeúhlovat proti metkám, by se to dal třeba takhle. můžete vybejtit nějakou ránu, vystřelit. máte velmi dobrý DPM, -ko, nebo velmi dobrý, máte dobrý DPM -ko s mým setupem Reload 8.1. Alfa 380, tady koncept dostal oproti testování nerv, koncept dostal nerf 20 alfa právě na základním cr a minus 10 na bítech, to znamená 380 a 300, 330 alfa, docela netypické hodnoty, ale jinak to je dělo podobný jakože statistika má E5, ono to v podstatě jako je E5 dělo, takže to dělo velmi dobrý a pišní se, trufám si říct, druhým nejlepším gun handlingem z desítkových heaven, po hešvá, ne po hešvávu, po EVBčku. Uh, aim Time 3.1, přesnost 0330, ale prostě ten kruh je permanentně zaměřený. Uh, vy, co chodíte na streamy, tak víte, že já prostě se rozplývám nad uh, tím dělem úplně, snad skoro každou, prostě skoro druhou hru. Ej, je to hrozně skvělé, je to hrozně satisfying, dovoluje vám to trefovat spoty, dovoluje vám to opravdu uh, skoro každou ránu, kterou vystřídíte, proměnit. A což v kombinaci právě s tou, s tou dobrou gun depresí a s neprůstřelnou věží dokáže být jako naprosto klíčový, když fightíte nějaký, nějaký edge line uh, bitky s těmákama. což je samozřejmě tak, jak byste ten tak měli hrát. Uh, vybavení, klasicky nabiják, uh, mám tady obě srandy na aim time, protože ten tank má v základu APCR, což je hodně cool, máte, rychlý základní uh, máte rychlý, rychlou základní munici, je to v podstatě metkový dělo. Mě ten, to cel, celkový ten tank, tím, že má maximálku 45, to jsem nezmínil, vy jezdíte 45 dopředu, 18 souváte, máte fakt pohyblivost pomalejšího desítkovýho metka, třeba takový pomalejší petn trošku. A skvěle se s tím dá hrát proti metkám, ale také se s tím skvěle dá hrát proti hybridně, různě lítat po mapě a tak nebo prostě stát v hale a držet třeba čtyři enemy heviny. K tomu vybavení, to jsem jenom odběhl, k té pohyblivosti, na kterou jsem zapomněl. Mám tady obraný systém, protože ten tank dostává docela hodně často drivera a munici, je to fakt hrozně otravný. Takže se snažím co nejvíc chránit právě posádku a munici. To stejný tady ochrana sada pro úplně stejný efekt. Armor, nástroje, vylepšená optika, akcelerátor a systém doručení doplňků. Uh, jinak ten tank plně vybavený nemá ani 2500 HP, HPček, já si myslím, že to je docela dobrý balance faktor. Já jsem totiž někde jako četl, že, že koncept jakože má málo HP na dnešní metu. Nevím, já si myslím, že, že, ten HP pool je docela jako v pohodě. Uh, co se v munice týče, nemáte úplně moc munice. 40 kusů munice je tolik, že mi už třeba jakože došly CR. -ka. Takže uh, tady nejdu dělat úplně, úplně nějaký šílenosti, ale v 99,9% bitev vám mu nic se nedojde, takže bych se toho vůbec nebál. Jak jsem říkal, ochrannou sadu, pak samozřejmě plechovku, koly a vylepšení palivo. A toliko by bylo teda k teorii. Mám tady pro vás připravený teda jeden replay z dnešního dopoledního streamu, kde se mi povedlo teda zahrát docela hezkou hru. Už jenom podle toho matchmakingu, prostě dvě estovky mouse, jo. Prostě dvě estovky mouse. Prostě dvě estovky mouse. Uh... Pomíňte teda fakt, já vím, že tady zase v komentářích bude Pero, ty, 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 tak špatný, že nejsi schopný hrát na hlavní účtu a musíš hrát tady roli. A um, řeknu vám tajemství, jakoby, a uh, už se opakuju, uh, já mám na mainu prostě 80 tisíc bitev skoro, mám tam všechno hotový, nemám tam co dělat. Nový účet je pro mě nový kontent, nová motivace hrát a já nemůžu za to, že je v týře botmem, já si to nevybral, ale prostě nic s tím nemůžu dělat, takže Můžete teda úplně pominout statistiky té bitvy a sledovat teda jenom výkonnost toho tanku, protože ta je na všech je samozřejmě stejná, že ano. Takže najel jsem si tady hnedka na mid, tadyhle přijde dost smolná rána, kde já jsem to čífa trefil, ale on byl běží otočený na mě, což jako zahrál moc dobře a díky tomu jsem ho neprobil. No, enemy 268 tady dělá nějaký trolololol a že prostě jede dopředu. Já jsem jí tady urval ránu a Tohle je skvělá pozice, uh, já tu mám perfektní hold down, můžu si kdykoliv zajet a prostě když tu objevím takhle mouse do boku, tak to je prostě uh, úplně za free. No tady se nahoře objevil konvej, já jsem popl adro, protože jsem se trošku bál, jakože se na mě otočí, chtěl jsem mít prostě co nejrychleji nabito, uh, pro jistotu heatem jsem mu tady poslal ránu, protože uh, ten mantlet konveje dokáže docela trollit a já jsem nechtěl bouncenout. No a teďka uh, vidíte, že já se vlastně rozjedu pomocem sem nahoru. Ty heviny jsou tady staklí, uh, mají tady tři německý superheveny. To, co každopádně teďka udělám, to... Uh, nebo tím stylem, jakým pojedu nahoru, bylo to hrozně riskantní. Já jsem se toho prostě nebál. Teda, jako, <laughs> já se tu bitvu pamatuju moc dobře. Bál jsem se toho moc, ale... Jinak tady bohužel trošku smolná rána za 0 track do 2.6.0, 268, pardon. Bál jsem se, že tady jak pojedu nahoru, že se tady na mě prostě otočí a píkne třeba ten mouse nebo ty estovky. A to by hodně bolelo. Naštěstí, naštěstí teda, uh, jsem se sem dostal nahoru úplně zdarmo a hečkama jsem se rozhodl se zekávat to konve. Bohužel on má vložku, to znamená, že ho teďka dál budu střílet uh, APCR APCRkama, bude to jistější. A, teďka je dám to one shot, ale teďka udělám play, který byl špatný. A já jsem to říkal i na streamu, že tohle bylo zbytečné. A já jsem prostě tak nějak doufal, že on zareaguje prostě díl než já. A píkl jsem tam bokem, že ho prostě zabiju. On bohužel zareagoval dostatečně rychle na to, aby mi dal ránu a tím pádem úplně zbytečných 500 HP, mohl jsem to zahrát tak, aby mi nedal žádný damage. Na druhou stranu, tím, že jsem urychlil vypořádávání se s tím konvejem, tak uh, o to dřív tady můžu začít farmit tadyhle pánu, uh, pána v e -kiličku ve městě. A jak vidíme, tady je na servírovaných, já nevím, 4000 HPček, 5000 HPček, úplně hrozně moc. A já se teďka dostanu opět na ten mid, uh, vědu si sem do té haldon pozice za chviličku, a bude hrozně těžký mě tady uh, odsud vymlátit. Jako jo, uznávám, uh, bude to docela farma, ale ten konec, ten konec bude docela klač, takže, takže pokud jste se říkali, že vás ta bitva zatím nudí, tak ještě počkejte. Tady je krásně vidět a přesně z toho dělá, v podstatě na pixel hitboxů uh, hitboxu toho mauze povedlo dát ránu. Tady bohužel, já jsem si nevšiml, že mám nabitýho hýta, vomilem jsem si nepřebyl zpátky na cerko. Uh, tady ta rána bohužel do toho Space Armoru nemohla probít tím hýtem. Takže to, tohle byla určitě chyba. Každopádně já mám tady tu hodně, hodně defenzivní pozici, ještě docela hodně HPček a oni mají dvě stovky a číste v součtu a za nějakých 3000 HPček. Uh, my máme JTho a 22 na ránu. No, já tady mám pořád tuhle tu skvělou pozici, takže já se odsaď nikam nemusím hrnout, vidíte ten kruh, jak je malý. v podstatě takhle jako vždycky byste měli být schopni trefit e stovku tam, kam chcete. Uh, pokud stojíte jako čelně proti ní, tak fakt není problém mít třeba, nevím, dvou, dvakrát ze tří ran trefit roletku tady nahoře. Kam se taky budu teďka pokoušet <laughs> dát ránu, ale bohužel to zalítlo někam dopryč. A na mezi ním ta 22. Ta E100 na mě teďka najíždí. A, takže já jsem si říkal, OK, hold dostanu ránu a zabiju ho. Takže mi dal 580 a nabíjí si adrenalin. No, ale teďka, jak je ten koncept hodně nízký, tak probít tu věž takhle na facehack není úplně stoprocentní. A takže já jsem mu tady dal hýta jenom jsem doufal, že ho nebouncnu. Já jsem ho nebouncnu, ale díky tomu, že mám prostě nízkou alfu 330, tak jsem mu dal 292. Což mě jako teďka hodně zabolí. Protože za prvý se tady treknu, což je otravný, a za druhý tady na mě najde najede to druhý e-kilo. A já jsem si musel zabít tady tu jednu e S-tovku a zase jsem šel na soustřel od Bobou za víc než 1300. A mezi tím ten náš, ten náš JT umřel na toho číftejna. To znamená, že já jsem se na chviličku ocitl v koloban 1 v tři situaci. Kdy já jsem teďka na ránu proti e S-tovce, kterou mám na dvě, a proti chiefovi, který mám taky na dvě. Ale není to jako rozhodně nějaká, nějaká růžová situace. Uh, tady jsem, díky té přesnosti, se mi podařilo snipnout uh, přímo sem do toho turret ringu, kde je slabý místo, opět ukázka té skvělý přesnosti toho dělat. To dělá je fakt uchvat na tom tanku. No a teďka jsem jenom měl v plánu si takhle přesně vědět na tu vyvýšeninu a do roletky dopnout tu e -stovku. Opět přesnost, uh, můžu si to dovolit, mám, mám velmi přesně dělo. Čeho jsem se teďka bál in-game, a je to Chieftain a má tři kily, není asi úplně nejhorší a má hečka, respektive heše. A já mám málo hápek. A jako oni ty britské hashe fakt jako někdy plácnou i do nesmyslných armorů prostě za hodně. <coughs> Takže tady jsem se trošku bál. Každopádně našel jsem si na to Čífa Ránu. Prostě tady, koukejte na tuthle tu Ránu. On mi ten hash fakt dal a nechal mi čtyři hápečka. A já díky úžasné přesnosti tady toho děla uh, jsem mu dal ránu, tím pádem ale dal jsem mu low to znamená, že není na dvě. Uh, je, nebo vlastně uh, není one shot a stále je na dvě. A taky si všimněte, že mi už pomalu docházejí ty náboje, to je to, o čem jsem mluvil. Takel jsem tady opět velmi dobrý hold down a bohužel jsem ho tady mysnul. A, teď teďka musím pasivně nespanikařit, odsouval si tak, aby mi neviděl ani pixel, a využiju toho, že mám větší plynulost než on, drandím těch 45 a zkusím ujet někam nahoru. Tam si najdu nějaký haldown, v případě by bylo cool, kdybych se ho spotl nějak dřív. A koukám, že mám tady, uh, to, bylo, to bylo to hečko od toho čífa, do té kopulky asi. Uh, nějak si najdu nějaký haldown a zkusím se ho spotnout třeba, když ke mně pojede nebo tak něco. Uh, takže já jsem se najel sem, s okolností jsem ho tady našel a opět i ty snapshoty fungujou. Tohle bylo teda štěstí, tuhle jako tady tu ránu, to byl docela halus, ale trefil jsem jí, on mysnul a teďka jenom jsem se nabil adro a tady ta rána bude taky docela do upřímně. Nebo jako takhle, já jsem tam to hečko trefil, nebyla to rána za roh, ale jako tady ty dvě jako, rány On se byly samozřejmě docela velký štěstí, ale to k dobrým bitvám bývá. nakonec to bylo jako docela pěkné m -ko za 1876 base expo. K tomu válečník high Koloban 472 tisíc. Jakože, pardon, bonusový kredity za medaile, skvělá záležitost. Uh, actually, můj tým tak nějak trošku zahrál, ekilo zahrálo, 22 GT tak nějak něco málo. Uh, Náš iMac teda, jako jo, je to prostě, bohužel, uh, Budu se zítra dočítat, že tady to video nemá vlastně žádnou váhu, že recenzuju koncepta v Botmama. Uh, takže já se ještě rychle vyjádřím uh, k tomuhle tomu. To, to, že hraju nějaký tank na, na, na bot matchmaking účtě, neznamená přece, že si na ní nemůžu vytvořit názor a že nemůžu objektivně hodnotit jeho silné stránky, když ty silné stránky se úplně stejně reflektují v normální, anebo nebo Q. viz uh, prostě burák, když jsem dělal recenzi na buráka, že nejsem hoden recenzovat Buráka, protože ho nemám na svém hlavním účtu, s čímž já teda nesouhlasím. A myslím si, že to je úplná blbost, takže já jenom bych chtěl takhle rozvrátit a trošičku se vyjádřit tady k tomu hoaxu, který nám tady putuje komunitou a s tím letím se s váma rozloučím. Já doufám, že po dokoukání tady toho videjka, vy co máte koncepta, tak odcházíte s nějakýma tipama, trikama, a doufám, že se vám s ním bude dařit. Vám všem ostatním moc krát děkuji za sledování. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte tam prosím palec hore. Pokud jste nový, tak určitě odebírejte můj kanál, nezapomeňte na zvoneček, ať vám neuniknou další videa a streamy. A já se na vás budu moc těšit u nějakého dalšího videa nebo právě streamu. Mějte se moc pěkně a ahoj.